Tanta que lo premio, otra. Què no hi veus, tio? També hi no! On no em perdré mai! Mai té sa fantastický! Ui, díme se později, nás dar! To je prdele, je tam hrozný horko. To je piči, jo prdele. To je tak, nebudu být horko. Kurva, jsem se jednu bosnu. A, dobré, jsem zpět. Jo prdele. Hello there! Hello there! Ale jestli si nevšímejte, paní. Já jdu do prdele. Nedívej, ne, ne, nech mě, ne! Ah! Ne, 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 ne! Dáň do prdele! Ne, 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 koza! Spaní! Spaní, kde jsi? Co to kurva je? Počkej, počkej, vydrž, vydrž, jo, jo, sejmu, oh no. Oh no, Spagy, kde jsi? Já ah! Co to? Ah! Spagy! Spagy! Spaliu! Spal tu cvini! Podpal to! Kanistr, hned! Pojď, oslepiu, oslepiu! Chcipni! Ah! Ona umí otevřít! Kam ježíš? O kurva! Hajzle skurvenej! Oranžový světlo? On je uvnitř. Pičo! Hajzlu! O kurva! Je to dáma! Není? Není dobrý, není, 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 není. Pachá hajzl! Dobrý, dobrý, mamo, mamo. Je tam, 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 Adem! No! No! Ah! Skurvy syn! Dobrý, jo, ale o... Ne! Spagy! Tady dole musí být, ne? Ale kde je ta lékárnička? Nejde žádná lékárnička! Tady není! Tady není! Kde? Ne, naser si, naser si! Ty kurvo jedna! Hej, ty jsi cipnul? Jo! Já, no, já jsem byl kousek od lékárničky už. Ne, a podle mě tu lékárničku musím použít já, abych tě oživil. Ok, změnil jsem mapu. Ok. Oh, hello there, ty jsi pešák! No. Oh, jo, tady den, no. Co to kurva je? Jídlo. Ha, yummy! Ok. Ok, já jsem bez baterky. Jo. Já jsem taky. Oh shit. Ne, ne, ne. Jo, takhle my jsme dušenskou... Aha. Jo, už, už to chápu. Už to chápu. Tady má kousek mozku. Okay. Nemá mozek. Ona chcípla nebo? Ne, zdrhla. A ona, ne, ona se bude nahánět. Po ně? Kámo, to si dělá. Dobrý pantofle. Jo, to je to nějaký. Počkej, já jsem za nějaký klíč, já jsem za Warden's bedroom. Za ten. Dobrý, dobrý, dobrý. Další fiuska. Ty bolem. Jako, jako takhle, je to čistější než moje tohle bana. Vydrž? What the fuck? Pocha! OK,